Pane doktore, vy už jste tady? Dobrý den, Zuzano. Maty! Čau. Ahoj. Vítej zpátky. Děkuju. Tak jaký byl let? Ty sem jedeš rovnou z letiště? Jo, je to tak. Nechtěl jsi třeba zajít za vašima? No, řekni mi, jak je na to máma? Je to lepší a dokonce začíná zlobit. Tak já se za ní zastavím zítra po noční. Takže se vás naposledy ptám. Pomůžete mi s tím vším nějak důstojně skončit, až to bude třeba? Tahle varianta zatím vůbec není na stole. Odpovězte. Ano nebo ne? Ne, já si nemyslím, že to je vaše jediné, natož nejlepší řešení. Takže ne. Ne. Takže jsem tady půl dne na vás čekala jenom proto, abyste mi řekl ne. Já bych byl rád, kdybyste se zamyslela na další léčbu. Kolikrát vám to mám ještě opakovat? Na další léčbu já kašlu. Víte co, promluvte si se svojí sestrou. Běžte všichni někam. A stalo se něco v té Kanadě? Ne, nic. Jenom jsem se zkrátka těšil do práce. Ještě v tom bytě nebude bydlet nikdo. Dokud neuzavřeme majetkový vyrovnání. Lindo, ale já tohle přece nedokážu popohnat. Ale to po tobě ani nikdo nechce. Já jsem s tím bytem počítala. Brácha mi to slíbil. Já prostě teďka nemám kde bydlet. Hele, Mary, nerada ti to říkám, ale chápeš, že ty už jsi teď pro mě vlastně úplně cizí člověk. Já se nestačím divit. A to se zase tolik nediv. My jsme nikdy nebyli kamarádky. Pomůžete mi, až to bude potřeba. S tou eutanází. Prosím vás. Pane Bože, vy s tím naděláte. Jinde to už je normálně legální. Tady ne. Dobře, půjdu do toho, ale pod jednou podmínkou. Jakou? Že se společně pokusíme najít nějakou léčbu. Tak to nechci. Nebudu nic takového absolvovat. Je to zbytečný.